Taky bych se moc ráda dotkla zbraní, obrany i na sociálních sítích, kyberšikany, šikany jako takový a stalkingu. Jak to říct? Ano. Takový hambatný fotky je to slovo. A nikdy nevíme, co se komu honí v hlavě a jak to může narůstat. Tyhle věci můžou často víc k sebevraždě, že jo? A jeho cesta k tomu získat tu lásku bude třeba stalking. Takhle nějak jsme 5 minut komunikovali na téma, že on mě pobodá a já, že nechci, tak... Takže diplomacie vlastně. No, jasně, vždycky je potřeba to na záchodě, když jsi se stihl zavřít. Akorát občas jako vlítnou hovna do větráku. Vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu podcastu Celiška v Apexu. Moje jméno je Eliška Coufalová a můj dnešní speciální díl je s člověkem, který působí 19 let ve státních službách a zároveň 18 let z toho z jedné z tajných zpravodajských služeb. Je to operativec nebo bývalý operativec a zároveň instruktor střelby Petr Mrňa. Ahoj Petře. Ahoj Eli, děkuji za pozvání. Jsem ráda, že si ho přijal, protože tenhle ten díl bude poměrně dost netradiční. Budeme se dotýkat samozřejmě motorek a cestování jako takového, ale taky bych se moc ráda dotkla zbraní a zároveň obrany i na sociálních sítích, kyberšikany, šikany jako takový a stalkingu. Super. Myslím si, že nebude to úplně jednoduchý téma, ale mám tady odborníka na slovo vzatý, aspoň podle mého pocitu, a když tak použiješ zbraň. Přesně, tak. V to doufám. Jak se proměnila situace v České republice, co se týká nějaké bezpečnosti? A jak to vnímáš obecně? Za mě obecně se ta situace úplně nelepší, čímž nechci nikoho děsit nebo něco podobného, ale každopádně s postupem času a s příchodem různých jakoby zahraničních jakoby pracovníků a podobně, a to zase neříkám, že jsme všichni stejní, tak ta situace se horší, kriminalita se zvyšuje, jakoby míra kriminality ve statistikách, takže pro běžného člověka... Nic jako světobornýho, hezkýho, zalitý sluncem a tak dále, jo? To jsem chtěl, měl jsem to připravený a úplně mi to vypadlo, takže ne. Nic takového. Dobře, no tím, že nadřív vlastně jako začneme ze strany motocyklu a ze strany toho cestování jako takového, protože to si myslím, že spousta z nás, kteří si sedneme na tu motorku a vlastně přemýšlíme jenom nad tím, že si sedneme a někam pojedeme, ale nepřemýšlíme nad tím, že si fotíme to, kam dáváme tu motorku, že většinou na sociální sítě dáváme storíčka o tom, o ty příběhy, o tom, kde vlastně bydlíme, kde žijeme, ještě si to označíme tam své přátele a nejlépe, když si naplánujeme tu cestu, tak v tu chvíli si řekneme, dneska odjíždím, napíšu tam ještě na 14 dnů a teď vidím, že zavírám dveře od garáže, od baráku a odjíždím. A ještě si dám lokaci, že už jsem třeba v Bosně a Hercegovině a v tu chvíli si říkáš, no dobře, tak pojďme dál, tady nás někdo může vykrást, může cokoliv. Jak to vnímáš ty z pohledu sociálních sítí a vlastně sdílení takovýchhle informací, kterými v tuhle chvíli chceme sdílet, protože ty sociální sítě jsou prostředkem, ale druhá věc je ta opačná strana mince, a to je vlastně to, co vlastně nechceme dělat prvoplánovitě. No, to vnímám jako problém poměrně. A za mě jedno, v jakém druhu bezpečnosti nebo čeho se to bude týkat, ale hrozně důležitá je situační pozornost a vnímat jakoby sám sebe a to, co dělám. Takže by to chtělo trošku zdravýho rozumu do toho aplikovat a nedávat třeba tyhle věci jako za každou cenu, anebo je dát až potom, co se vrátím, pokud mám tu potřebu, ale nedávat i v reálném čase. Protože za mě, pokud si vyfotím, že v garáži mám 4 nové motorky, protože se zrovna zadařilo, ideálně s polovýma údajema se všem všudy, dám to na sítě, pak dám na sítě, že odjíždím na dovolenou kdy kam, dávám ještě kde jsem, aby všichni věděli, že jsem se nevrátil náhodou dřív, tak to je za mě takový nebezpečný. Teďka zrovna si říkám, jestli se v tomhletom, zrovna v těchto slovech, nemůže vidět spousta našich diváků. Určitě ne, podle mě. Já si myslím, že takhle moc lidí nefunguje, aspoň v to doufám. Ale výjimky se najdou určitě, že jo? Máš jinou zkušenost? Na co by ses ty zaměřil, kdyby si takhle třeba člověka si chtěl otypovat? Chtěl si vykrást barák, nebo jakkoliv zautočit, nebo víš, té druhé strany věci. Ne z té jako obrané, že já jsem ten člověk a jsem ta oběť, ale jsem ten útočník. Na co by ses zaměřil ty, tak aby se ti to nejlépe mohlo vyjít? Na režim toho člověka. Takže zrežimovat někoho dneska není úplně těžký.
Dřív bych si, v dobách, kdy jsem to řešil, třeba dřív, tak bych řekl, že bylo důležité mít ten osobní jako režim, že člověk tam jakoby třeba jako sledoval by někoho, zrežimoval si jeho rutinu a podobně, což rutina mezi námi je obrovský problém v jakýkoliv bezpečnostní oblasti, protože všichni do ní upadáme z nějaký pohodlnosti, lenosti a děláme často věci prostě stejně zazvoním budík, stejně dlouho si čistím zuby, stejně odcházím z domu, stejně se vracím plus minus půl hodina. A ta rutina člověku, který to dokáže jakoby zrežimovat, řekněme, že si to dokáže třeba týden aspoň někoho jako takhle odvodit a dokáže zjistit přesně jako zvyky, tak jak je potom problém se k někomu dostat domů, v zásadě si tam dělat v tom čase, co chce a za jakýho rizika, že? Téměř minimálního pro toho loupežníka. Takže vlastně teďka vnímám, že jsem poměrně těžkou obětí pro ostatní útočníky, když to tak vezmu, protože můj režim není vlastně žádný režim. No jasně. Já mám každý den úplně jiný. A sociální sítě samozřejmě odrážejí moji práci jako instruktorky na motorce a novinařinu a různý jiný podcast a další práci. Jasně. Ale vlastně nemám to každý den úplně stejné, takže já jsem poměrně těžká oběť. No jasně, vím, kde bydlíš a počkáváš odejdi z bytu. Jo tak. No, tak. Ale teď jenom otázka na mě, jako na strůjce těch sociálních sítí, jakým způsobem to budu s veřejností komunikovat, je tak? Co, to, že tě vykradli? A ne, to kde bydlím. Ať se nedostáváme k tomu, abych tady odtajňovala, kde bydlím, kde je garáž a kolik tam je motorek a tak dále. To by mě taky zajímalo, kolik je to motorek. No rozhodně bys to neměla komunikovat, zase jsme u zdravýho rozumu, že jo? To záleží na každém přece, co na ty sítě dává. Často bohužel dojde k poučení toho člověka až potom, co se něco stane. Protože, že jo, co by se mi mohlo jako stát, to je vždycky tak. Většinou lidi jako dojdou k tomu, že začnou řešit bezpečnost, až se něco pokazí. Což je jako blbě, protože ideální jakoby působit preventivně, přemýšlet trošku nad tím, co dělám, jakoby jak funguju navenek, no a tím jako minimalizuju riziko toho, že se mi něco stane. Když už mě jako vykradou, protože jsem nebyl opatrný na sítích, tak bych to řekl, tak jako samozřejmě to pomůže, člověk se začne chovat jinak, ale už je jako pozdě, je to možná zbytečný, že jo. A těch případů jako mraky, kdy lidi je, máme novou televizi, super, šup, tady na Facebook, na Instagram, na cokoliv, to je dneska ty sítě všechny, takže to někam dají a to moc nerozumím. A dají to na sítě, pak za týden dají, odlítáme do Egypta a o víkendu, protože jsou na 14 dní, dají, že jsou pořád ještě v Egyptě. No tak když budu chtít tu novou televizi, jaký je problém tam dojít? Že? Nebo tu novou motorku z té garáže. Nebo cokoliv, jasně. Mhm. Dostáváme se vlastně k formě té prevence jako takové. Když se tě zeptám na jednotlivý body prevence právě pro, a to je jedno, jestli to je žena nebo muž. A samozřejmě já si předpokládám, že žena se musí soustředit na víc fakturu okolo sebe, než ten muž asi jako takovej. Jakože tak? Žena se musí starat o chlapy a chlap se nemusí starat o ženy. tak to jsem to vymyslela, ale že myslím si spíš jako z opatrnějšího hlediska, že jo. Jakože myslíš, že je větší nebezpečí pro ženu třeba? Asi. Z jakého úhlu pohledu? Jako sítě a třeba ochrana toho domova? Přesně tak. To je stejný u těch chlapů. Okay. Si často chlapy chovají dost podobně. No, nemyslím, že tak často mají potřebu sdílet jako na sociálních sítích. Nicméně znám dost chlapů, který v tom mají zálibu, dejme tomu. No. Takže podle mě ta pozornost musí být stejná u obou pohlaví, to není asi takhle jako rozlišitelný pro mě. To je spíš o nastavení člověka, jak to vnímá, jak sám jakoby si váží svojí bezpečnosti nebo svýho bezpečí. Klikni na odebírat, pokud nechceš přijít o další podcast. Můžeš nás poslouchat také na Spotify či Apple Podcast. Mě by hrozně zajímalo, jestli máme mezi divákama lidi, kteří se třeba setkali se stalkingem, protože to je ta jedna z těch věcí. On to nemusí být právě, když to řeknu, kriminální nějaký akt, a to vykradení, nebo cokoliv jiného, jako ublížení na zdraví, ale může to být i z toho psychického hlediska a může to být právě ta šikana jako taková, nebo stalking, když si to vezmeme, že na mě bude někdo čekat tamhle za dveřma, nebo že mi pošle zprávu o tom, kde konkrétně bydlím, kde je ta adresa, že si to vypozoroval a vysledoval. Samozřejmě jsou to ty signály, které mě vedou k tomu, abych nad tím daleko víc přemýšlela. Co se týká toho stalkingu? No, ty čekáš vždycky na tu otázku, ale pojď no, to já si říct. Proto jsem myslel, tak že pojď. Jsme v podcastu, že no, ty se budeš ptát a já budu odpovídat, když budu vědět. A víš? Ne, za mě tam nemusí dojít, jakoby podle mě, pokud správně chápu jako skutkovou podstatu, tak tam nemusí dojít k tomu fyzickému ublížení nebo k tomu, aby to byl kriminální čin, respektive trestný čin. Protože od 2010 je stalking jakoby nebezpečný pro následování je v trestním zákoně.
No, pojďme to rozvít. Tam stačí podle mě k naplnění, aby to bylo dlouhodobá snaha o nějaký kontaktování podobně. Ta újma není samozřejmě jenom jako psychická, to může být finanční, protože někdo to dotáhne tak daleko, že se ten člověk třeba musí odstěhovat. Musí změnit práci, raz, dva, tři, to těch jako následků může být fakt hodně. Takže to je újma, prevence, stalkingu. To je jako hrozně těžký, jo. Za mě v mý představě... Když se tě někdo vytipuje, tak se tě prostě vytipuje a nepustí se tě, předpokládám. Tak, no a dneska v době sociálních sítí zase jsme u toho, kdy lidi fakt sdílejí svoje fotky a někdy i, jak to říct? Ano. Takový hambatý fotky, je to slovo. Tak lidi, kteří sedí na těch sítích a žijou tam svůj život reálně, že nemají žádný jiný, tak je dneska poměrně jako slušný množství. A stát se zrzeným milencem z principu, že napíšu někomu, ty máš hezký fotky na sítích, já tě miluju, odpověď je, běž do háje, slušně, no, ale tam už může běžet úplně jiný proces u toho člověka, že jo, tak se zamiluje platonicky a jeho cesta k tomu získat tu lásku bude třeba stalking zrovna a obtěžování, jak přes sítě, že jo, tam to hrančí pak s kyberšikanou, nebo to bude prostě fyzický vyhrožování, to může být časem fakt obtěžování na všech možných úrovních, tak jako asi neobsáhnem v jednom podcastu, co všechno jde jakoby v režimu obtěžování. Mm-hmm. Ty za svoji praxi setkal se s šikanou, s kyberšikanou, s stalkingem, respektive musel si to řešit někdy, někde? S šikanou, já jsem byl dřív u armády, mám vojenskou školu střední a se šikanou tam jsem se nesetkal teda. Upřímně. Je to překvapivý vždycky všichni. Jak jako nezná šikanu? Říkám, no neznám, tak my jsme, buď mi to neřekl nikdo, nebo nevím. Nevypozoroval jsi to, je? Ne, nejsem si vědomý, že by tam byla šikana. Pak na útvaru jsem to zažil ještě v době, kdy byla základní služba, tak na jiném útvaru než u mě to nebylo, ale nebo jako útvar byl stejný, nebyla to moje četa. Tak tam jeden základňák zmlátil druhýho v noci jako pod peřinou, tak to nebylo nic příjemného, ale nebylo na mě to řešit. Mm-hmm. Takže se šikanou v tomhle, jo. Kyberšikana, tak já teda nemám televizi, tak zprávy sleduju fakt okrajově, jo. Ale takový ten fenomén happy slapping a podobné věci, to jsem zaznamenal samozřejmě, no, že někdo někde jen tak někomu přijde, dá mu facku, někdo to natočí a ty se to šíří po sítích. Mm-hmm. Často je to mezi dětma, bych řekl, a to je to horší, že ta dětská psychika je podle mě zranitelná tady v tom. Tak jako druh šikany dost nebezpečný, nehledě na to, že co je dneska na internetu, že jo, jak se to odstraní. A dá se samozřejmě s tím manipulovat dál, že to není určitě, už jenom určitě. Vlastně ta podstata toho, co my vlastně dáváme na sítě. A nemusím to být já jako dospělý člověk, ale může to být právě i to dítě, který by samozřejmě mělo mít tu výchovu a samozřejmě toho rodiče za sebou a který by mu měl říct, tohle se na sociální sítě nedává, protože ve chvíli, kdy to tam dám, tak už to nevemu zprátky, protože nikdy nevíme, kam se to dostane, respektive kdo si to stáhne, jakým způsobem to použije, kde to bude kolovat. A vlastně ty podstaty toho, jak se mi to vrátí, nemusím nikdy zákonitě hnedka odhalit. Co se týká právě i mé zkušenosti, tak celkově jako kyberšikana, šikana na sociálních sítích opravdu funguje. A bohužel, musím říct, a není to... Člověk by většinou řekl, že si řekne, jako, že to je z cizích řad, ale oni to jsou víceméně lidi, s kterými vlastně jako spolupracujeme, známe je a o to víc je to možná zranitelnější. A já bych hrozně možná asi chtěla apelovat na lidi, kteří to jednak dělají, ale kteří tomu jenom přihlížejí. Protože nikdy nevíme, co tomu druhému člověku, který je postižený, se může honit v hlavě. No jasně. A jaký vlastně důsledky to může mít. Nikdo nemusí být úplně strašně jako silný na to zvládnout. Měl bys nějaké doporučení, jakým způsobem proti takových věcem bojovat? Je tam třeba trestní oznámení, nebo dá se to vlastně právně vymáhat, nebo jestli tam je pak jenom ručně stručně a vlastně si za tím člověkem dojít a tak dále. Tak prostě tohle by mě zajímalo, protože už jenom nemusím to poodkrývat jenom já, ale myslím si, že se to může týkat spousta jiných lidí. A možná by to byl skvělý návod k tomu, jak s tím zatočit. Jo. A nemyslím tou zbraní, co tady máme. Ne, ta na to není určená. Takže vynecháme ji ručně stručně, samozřejmě to není žádný návod tady, že jo. K nějakým ublížení na zdraví. Ne, to nebudem dělat. A těch možností je několik. Záleží, v jaký to je rovině a každý ten případ se musí posoudit jako individuálně. Protože tam může dojít, já nevím, k nadstí utrhání k podobným věcem, jedna z věcí. Pak tam můžou být finanční ztráty podobný. To je fakt na posouzení jakoby v konkrétním případě. Často se to tady děje i v rámci jakoby biznisu, řekl bych. Neříkám teď konkrétně toho, co dělám já, naštěstí zatím to
to je v pohodě, ale... Jako to se týká instruktor střelby, kurzy taktický a tak dále, takhle to myslíš. Jo, tak zatím tam jsem nezaznamenal jakoby nějaký jako výraznější možná jako přestřel. Z té podstaty toho, že se tam střílí malinko. No. A možná je to tím, že to dělám chvilku, ještě po mně nikdo neví, že jo, to je taky možný. A podle jako našeho podcastu se teďka dozví, protože tam jsou krásní kurzy, co jsem koukala i na vaše stránky, celkově na tvoje. Děkuju. Tak to rozvedeme za chvilku, ale ať se vrátíme k té podstatě té otázky. Z mýho jakoby přesvědčení, pokud to trošku jde, tak já bych to řešil tím, že bych za těma lidma šel a snažil se to vyrovnat jakoby na nějaký lidský bázi. Pokud už to tam není a nepomůže jako varování a snaha to narovnat tímhle směrem, nebo to ublížení už je takový, že to přejde přes moji hranici, když si řeknu a dost, jakoby tady končíme, tak pak se nabízí jakoby konzultace s právníkem a trestní oznámení. Mm-hmm. To je jakoby... Je trošku problém tady u toho, že často ta oběť jako to nechce řešit. A vlastně zůstává v té pozici, OK, tak dobrý. Omlouvá se to. Taky často. Ale jako třeba se to nechce řešit, ale ono to potom narůstá. A často ego lidský, že když se budu bavit o chlapech, tak to ego je často takový, že vlastně když mu dám absenci jakýkoliv reakce, tak si řekne, ty lidi, jsem dobrý, takhle to jde, pokračuju. A ono to bude housnout a dostane se to do fáze, kdy už to nepůjde snadno zrazit, musí to jít vykomunikovat nebo nějak zmediovat ve smyslu nějaký mimosoudní dohody, což si myslím, že může být cesta, ale když už to nejde, tak pak já bych se vrátil na soud. No. Pro mě je jako momentálně strašně těžký tady to téma a vlastně ho i uvádět takhle veřejně, popravdě, protože osobně jako se stalkingem mám bohužel velké zkušenosti a v tuhle chvíli vlastně i s kyberšikanou, když si ji takhle můžeme pojmenovat. A je to poměrně dost těžký téma u mě jenom o tom mluvit, ale myslím si, že by to právě mohlo pomoct spousta lidem, kteří by se mohli chytnout za nos a říci, tohle nejsou standardní věci a nemusí se to dotýkat jenom cizí osoby, anebo se to nemusí to týkat ani mý blízký, ale může se to dotýkat i mých dětí, a nebo dospělých lidí jako takových. A vždycky se zahráváme na tenké hranici s psychikou toho daného člověka a nikdy nevíme, co se komu honí v hlavě a jak to může narůstat. Tyhle věci můžou často víc k sebevraždě, že ten psychický tlak je takovej, že každý jsme jiný z natury, že jo? Někdo k tomu má blíž třeba, někdo v životě něco takového nikoho nenapadne, ale jak potom ten člověk usíná, ten, který to tlačí třeba tímhletím stylem, že mě bude šikanovat na sítích, podobně, OK, já to neunesu, spáchám sebevraždu. Jak sám se sebou ten člověk usne. Je to v morálu, jakože o tom každý máme nastavený jako jinou morální hodnotu. Tady já vidím trošku problém v biznisu a v Čechách obecně povahy, se nechci nikoho dotknout, ale že tady místo jakoby nějaký formu spolupráce primárně jede linka závisti a nepřejícnosti. Jo, takže ty bys mohl něco dělat líp než já, tak proč tě jako trošku nepodrazit, nepomluvit, jako nepodělat, když to shrnu jako do nějakého jednoduchého pojmu. No ne, tak jako je to tak. A často ta forma, kterou se to děje, je těm lidem jedno, že jim to přijde vlastně v pohodě, anebo to ego je takový, že prostě proč já bych nemohl. Místo, aby se snažili třeba mít lepší produkt. Mně se jako líbí smysl konkurence v tom, že se snažíme mít lepší produkt a je to jako výhoda pro zákazníka. Okay. Mohlo by to být motivační k tomu být lepší. Jasně, jasně. A prostě ten proces toho učení to umocní. Určitě. No, ale v momentě, kdy se to děje těmahle způsobama, tak co s tím? No, tak buď můžu nasadit stejnou laťku, že teda OK, tak začnu lidi plivat špínu a roznášet podobné věci, a nebo fakt jako vyloženě využívat sítě k tomu, abych je jakoby zdrbnul. A nebo můžu jít prostě dál cestou toho lepšího produktu a říkat si, že tak OK, tak to prostě časem se to lidi dozví. No. A nebo to přijde určitou hranici a pak nastává čas pro tu osobní mediaci, řekněme. Uh-huh. A snažit se to s těmi lidmi třeba vykomunikovat. Já myslím, že tady ještě po natáčení chvilku zůstaneme a já se tě zeptám na spoustu věcí, které by mě mohly právě zajímat. Na mediaci. Ano, přesně tak, jakým způsobem bych mohla pokračovat dál v opačném jednání. Ne, probereme. Akorát nejsem probační a mediační služba. To je v pořádku, protože já mám jenom vystudovaný jako pedagog psychologii a další jako věci, super. Takže myslím, vlastně... že bychom vám mohli jako nějakou cestu vymyslet. Takže o tom víš víc než já. Ale ne, v tuhle chvíli jsem právě chtěla říct a ukázat těm divákům, že jedna věc, že ten útočník, v uvozovkách, pojmenujme si ho tak, dělá nějakou věc, zaútočí psychicky, to je jedno, ale vlastně oni jsou v tom zakomponovaní i ty lidi, kteří ho podporují. Tak rozhodně. A nejsou zproštění viny,
v tom, že by já nic, já si vlastně za to nemůžu, ale je to o tom, že já jsem součástí a vlastně toho člověka podporuji. Může tam být návod, že jo, k trestnímu činu. No, dostali jsme se k těžkému tématu. Dost. Velmi, odlehčíme to. Ke krádežím, cestováním nebo něco podobného. Motorkám. Jaká je tvoje vlastně, Peťo, cesta na motorkách? Protože my jsme se potkali na střelbě. Jo. Tam bývám často, to je... Ano, tak to je tvoje práce. Ano. Nicméně tam jsme nadhodili téma motorky. Jezdil jsi někde na motorkách? Já nevím, jestli se tomu tady v pořadu říká motorka zrovna. Aha, tak pojď. Simpson to byl. No tak vidíš, to začínají to motorka, říkat všichni. Dvě kola, řídítka, tak nějak. No. No a ta moje cesta na motorce skončila zatím. No počkej, ale ty máš vždyť nějaký sen, kam by ses chtěl posunout. Mám. A to ano. Tady nemůžu. Jako jak říct. Nemůžeš? Nemůžu. Já ten příběh uvedu. Já, než jsme se poznali, tak jsem viděl podcast jeden. Uh-huh. Vůbec jsem nevěděl samozřejmě, že to o motorkách, to mi z toho nedošlo. Protože mám rád kapelu Vohnout. Tak tam někde na mě kdysi vyběh na YouTube Matěj Homola a váš díl jako s ním. To má skvělý nadpis tam. Jo, má, no. A... já už se nepamatuju. Moc dobře, ale kdo jste, dámy a pánové, kdo jste ještě nevěděl podcast s Matějem Homolou, je třetí náš, tuším, natočený, takže si jeďte úplně dolů na YouTube a puste si ho, nebo každopádně napište nám tam, jak se vlastně jmenuje. Já totiž no, tuším, co? No, dejte se vás pojď dvakrát, to je fakt jako dobrý. Jeden z nejlepších, řekl bych, no. A co, nevím, jak se jmenuje, už to jsem zapomněl. Každý na čupr vypadá jako... Kokot? Aha, tak něco proto jsem to zapomněl, to jsem to vytěsnil. No, tak počkej, tak to si navazuje k tomu, jakou motorku bys si chtěl? Odpověď by měla znít a do, ale fakt to nechci říct. Ne, jste dobře, Čopra? Jo, jasně, tak... A je dobrý, že ze Simpsona se to přerodilo až k Čopru. OK, tak ono je to dost podobný, že jo, těma dvouma kolama a tak. Je to vlastně podobně kvalitní věc. No tak už to proval. Ne, nemůžu to říct, protože přesně když jsem řekl souvisněnou motorku, tak si pamatuju tvou reakci a klidně ji zmiň, že jo. Začala jsem se smát? Ne, to ne, dělám standardně? Ne, já jsem řekl tu značku a... Ne? OK, ten Kejlet, dobře. Ne, Harley Davidson je to, ten ano. Můj model. Mhm. Ale protože... to ti chybí vlasy. No to záleží, z jakého úhlu na to koukáš, protože na Fatboy jezdil Terminátor a ten zase takový pačes jako nebyl. Aha. Mhm. To je fakt ve filmu Terminátor jako Fatboy. Ten starý, no jasně. Od té doby se mi líbí Fatboy. A Harley obecně mám rád, Chopry, jasně. A je tam jiný jako film samozřejmě, kde hrál významnou. Jakože Lorenzo Lamas? Jo. Ale oni jsem chtěl ty vlasy, ne tu motorku, tam to jako nevyšlo úplně. No. Ale tak jezdil na Harley, tak samozřejmě. No a mě to jako takový symbol svobody motorky obecně, tak to s tím mám hodně spojený a ten Chopper, jak jako asi nejsem úplně vyznavač silnic a rychlosti, tak mi to tak jako celkově pomalejší. Že? To, super. To jsi jako, vědět, to je jako z věkem, jo? Jako, jo, no samozřejmě. Chopper ve 20 a pak postupně se to... Jo? U některý to mají opačný tendenci a... Jo. A je pravda, že fakt každý vypadá jako kot na Chopperu. Je to pravda, dámy a pánové. Vypadá každý jako kokot na čopru. Ne, já bych vás nechtěla urazit samozřejmě, díky. Ale uvidíme. Každopádně motorky jako takový, protože vím, že tím, že mám spoustu klientů i z řád armády, lidí ze složek a lidi, kteří vlastně ani nemůžou nějakým způsobem publikovat na svých sociálních sítích a vlastně ani z mého pracovního hlediska to nechci udělat, protože si myslím, že to je rozhodnutí každého a já nemám právo, ačkoliv dělám instruktorku na motorce, nemám právo uveřejňovat obličeje lidi. Většinově se ptám, jestli jim to nevadí. Takže na mých sociálních sítích diváci jako nepoznají spoustu jako klientů, lidí a tak dále. Ta helma je boží na to. Prostě. Je skvělá na to. A zároveň rukavice a tak dále, akorát musíš začernit SPZ-ku, ale to je to další věc. Nicméně jsem tím chtěla říct, že proč tu máme zbraň a proč vlastně podcast o motorkách, tak spousta mých klientů tím, že jsou z armády, tak má motorky a miluje zbraně a je to tak neskutečně krásně jako propojení, aspoň pro mě, protože já od dětství miluju zbraně a miluju motorky a pro mě to je nádherný vlastně už jenom v tom seznámení, že jsme mohli společně střílet na střelnici a já jsem se mohla s tebou seznámit tak, abychom mohli tyhle ty dvě disciplíny víceméně propojit. A zároveň rozvinout, protože to je pořád o tom učení a je to celoživotní proces. Myslím si, že i ve zbraních, tak je to celoživotní proces v těch motorkách. Já jsem chtěla v tuhletu chvíli uvíst tvoji firmu, jestli mi řekneš název. Ať to mám jednodušší. Říkala, že to uvedeš, ne?
Který? Ne. Tak ten název. Dobře, Protection and Intelligence Strategies. A je to vlastně firma, kdy nabízí střelecké kurzy a taky. Taktické kurzy. Taky. A? Ještě něco? Jo, ono to má asi tři části, zhruba je to ve třech rovinách. Jedna část je jakoby zvýšení úrovně osobní bezpečnosti, kde se můžeme bavit o tom, že to uvedu na příkladu. Teď mám klienta jednoho, který je ohrožený na životě, dejme tomu, nebo minimálně má důvodnou obavu, že je ohrožený na životě. Chtěl s tím nějak pomoct a není ještě ve fázi, kdyby chtěl třeba ochranku, což je jako do života zasahující poměrně jako věc. Takže jsme museli udělat analýzu hrozeb, rizik, projet jakoby vlastně rutinu a jeho denní jakoby plán, jak je na tom s bezpečností. A já jsem si vždycky říkal, jak to člověk bere trošku podle sebe, že aspoň minimálně má nějaký základ a tak. Takže to mají všichni stejný, že to je jakoby jednoduchá práce. No a ono, ta realita jako vlastně je jiná trošku. Lidi na to moc nemyslí, takže je to o tom překopat celý ten systém, trošku přenastavit a zároveň zkusit co nejméně zasáhnout do života. Tady bych rád ale upozornil, že to nikdy tak jako nefunguje, že když mám nějak nastavený život a s bezpečností to nemá vůbec nic společného, tak nemůžu čekat, že abych zvýšil úroveň vlastní bezpečnosti, tak tam nebude žádný zásah, to jako není, to není možný. Takže ty lidi musí změnit trošku zvyky, pracovat s rutinou, že občas trošku zdravý rozum to chce implementovat a tak. Takže to je jedna část. A to je jako na webu, to se může každý podívat. Pak tam mám část získávání. A webová stránka je? Prinst.cz. A pak tam mám část k získávání informací, což je vlastně část toho, vlastně celý Protection Intelligence strategii se vlastně to, co jsem za život dělal. Takže to jakoby kopíruje moji zkušenost ze složek. Takže řekněme. To znamená těch 19-18 let. Necelých 19, no. Necelých 19 let vlastně v tomhletom oboru. Jo. On je mi to zároveň ten obor jako koníčkem, takže to není tak těžký v něm jako vydržet. Mm-hmm. No, ty teda uvidíme v civilu s tou, že jsme si říkali, s tou přejícností, ale zatím to. Takže ta druhá úroveň, získávání informací. Získávání informací, no já jsem končil ve zpravodajské službě jako operativec, což vlastně úkol operativce je primárně získávat informace v zájmovém prostředí, což se liší podle problematik, tam zabíhat nebudu, ale nebo do své problematiky bývalý, ale princip je jakoby dostat se do prostředí, utajeným způsobem získat informace. Mm-hmm. Takže v tom. A nabízím to z toho důvodu, že si myslím, že může být spousta soudních sporů a podobně, nebo řeší to advokátní agentury a podobný v kanceláře, kdy pro člověka, který s tím nemá zkušenost, nemusí být tak jednoduchý získat informaci, která není běžně dostupná. Takže se nebavíme o open source, jakoby o otevřených zdrojích, pardon, kdy si to dohledám na netu, to taky, tam jde teda spousta věcí. Nedávno jsem absolvoval zrovna kurz Open Source Intelligence. A musím říct, že spoustu věcí. Spoustu věcí a snadno relativně, ano. Když člověk ví jak. Nebo když neví, tak si může najít jako osintéra, který to prostě udělá za něj. Jo, a co jde z obrázků. Rešerše. Všechno je propojit. To fakt hrozně moc. A když člověk umí ty operátory a umí to dobře poskládat, tak fakt vytáhne jako během chvilky jednoduše poměrně dost informací. Takže to mě vlastně i přes moji praxi jako trošku vyděsilo ještě, co jde v civilu, všechno. To jde více mají takový pucle, že si skládáš neustále jasně, jako obrázky jasně. A propojuješ si je. A všímáš si vlastně jako i pozadí na fotkách a další jako věci. Pozadí na fotce jde třeba zjistit čas, místo a tak dál a tak dál. To jsou jako věci, které... A to samozřejmě je provázený, teďka jsme možná i naťukli to téma toho cestování, té motorky, toho, kde bydlíme, co sdílíme na sociálních sítích a takový. Tak jenom vlastně se zamyslet nad tím, že na té fotce je i to pozadí. No jasný. A dneska jsou programy, do kterých ta fotka se nahraje a jakoby vyběhnou mi z toho nejpodobnější fotky. Často se trefí to stejné místo, protože třeba ve městech tu fotku jako někdo dělal, že jo, jsou reklamní agentury, které dělají fotky, billboardy, blablabla. Bla, bla. Já se vyfotím někde u billboardu, šup, a najednou program vyplivne jako místo, kde to je. Mm-hmm. A to jsou jako detaily, že jo. Nebo a podle světla čas. Všechno, jasně. Čas, roční období, jde spousta věcí. Jako nemusí to být, ale často se to povede, no. Takže... To je poměrně dost děsivý, teda ne, no jo. A to je musíme jak nakládat samozřejmě jako s těma informacemi vhodně. Jo, být spíš opatrný, no. Já neříkám jako být paranoidní, což taky nejsem, že jo, ale... Aha, nepoznamenala ti ta tvoje praxe tolik let, co? Co? Ne, nic jdeme dál. Já si pamatuju na naší první schůzku, co jsme měli vlastně v kavárně, nejenom my dva, ale vlastně s Adamem, který nám stojí teďka momentálně za kamerou. A přesně si pamatuju, jak jsem tě pozorovala, kam si chceš sednout, tak aby si viděla na dveře. Rozhodně to neznělo, nevypadalo paranoidně. To není paranoidní, to je jedna z základních věcí. Myslíš základních 5P? 5P chceme rozebírat teď. V pořádku, můžeme. To byla totiž první věc, kterou možná si říkal, že bych se na ní měla zasoustředit. No,
Jo, no, teď to platí, to mám nějak rozjíst. No, samozřejmě. Co je 5P? Mm-hmm. Mm-hmm. To je taková poučka, kterou mě naučil bývalý kolega. A to je voják, bývalý byl, už taky neslouží. A znamená to, pořádné plánování předchází posranému průběhu. Tak, děkuju. Můžem to utnout asi a... Děkuji, že jsi to řekl. Funguje to? Ne, u tebe ne. Aha, děkuji. Kovářová kobila chodí bos. Druhá věc tady k tomu je nutný říct, jakoby k tomu A, že pořádné plánování předchází posranému průběhu, tak taky platí, že každý plán vydrží do prvního střetu s realitou, že jo? Takže mm-hmm. No, tak je potřeba mít záložní plán, plán záložního plánu a pak ještě tak jako improvizovat. Dělá to spoustu věcí. A pak řešit samozřejmě ten následný střet s realitou, protože v součástí tvého kurzu, no tvých kurzů jsou i střelecké taktiky a práce se zbraní. Mm-hmm. Techniky střelecké. Techniky. Ano. Jak probíhá takováhle věc, kdyby se to člověk... Protože vím, že spousta právě těch kluků, co jezdíme na kurzy, nebo zároveň učím jak na brněnském okruhu, nebo i soukromě, co individuální kurzy tady po celé České republice, tak má ty zbraně, no. Zachází s nimi, super. Ale samozřejmě se chtějí zdokonalovat. Jo, to je dobře. Ne, to je hrozně důležitý, že chtějí. Jak probíhá takový kurz? Já mám střelecký kurzy postavený jakoby do levelů, do tří, když budu brát teď pistoli, kdy mám jakoby podmíněný absolvování nebo účast na dalším jako levelu absolvování předchozího. A už jsem jako samozřejmě slyšel, že to je blbost a že jinde to nechtějí a OK, ať si to každý dělá, jak chce. Já nikoho nenutím, aby tam šel. Jen point je pro mě, že když u mě někdo absolvuje jedničku, tak já vím, jaký má základ. A vím, že ten koncept, který jsem nějak jakoby si poskládal a funguje mi a dává mi smysl a vždycky říkám těm lidem, proč ty věci tak jsou a proč je tak mají dělat. Mm-hmm. A jako na nich, jestli si to pak vezmou, samozřejmě, to je jako jejich věc. Ale když mi někdo napsluje jedničku u mě a přijde mi z jiného kurzu, a to neříkám, že bude špatný ten kurz, to vůbec ne, ale nebude mu dávat smysl to, o čem se bavíme, nebude dávat smysl to, proč to po něm chci. Protože... To je takový to skládání základních kamenů. Já taky na kurz musím začít nejdřív základními věcmi, jasně. Protože potřebuji vědět, že ten člověk je schopen se posouvat relativně rychle v čase, protože už ten základ máme. Jo. A že může ovládat a správně manipulovat s tou motorkou, tak to znamená, že i správně manipulovat s tou zbraní jako takovou. Jasně. Základ je úplně důležité, jo, a je to úplně u všeho. Vždycky řekne, že jako třeba, tady se tomu říká mířená v Čechách, tupé, no takový to základní, že dokážu zamířit a trefit ten terč a dokážu trefovat přesně, takže jako vlastně k ničemu a že potřebuju střílet budově a bojově a tyhle ty věci. A teď, kdo to máte jinak, tak se prosím neuražte, jo, to je můj názor. Za mě celý jako obraná střelba je o tom doručit jako požadovaný počet výstřelů, to znamená, abych dokázal zastavit jakoby ještě v rámci nutné obrany tu hrozbu. V co nejkratším čase jsem schopný. Zároveň ale chci trefovat to, co chci trefovat. Není to jakoby chaos, že vystřelím pětkrát rychle a ve stresu pětkrát minu. Jo. To vidím často, že na střelnicích při tréninku ne a potřebuji, abych měl základ dostatečně pevný, abych se mohl posouvat dál. Kurz na druhou stranu není o tom, že toho člověka jako naučím střílet za tenhle ten den, jste prostě hotový střelec, za to 20 už nemusíte nikdy nic ne. Kurz ukazuje těm lidem, co a jak, jak to vidím já, co můžou trénovat, jak dávám jim tipy k tomu, jak to trénovat, ale ta práce je jako na nich. Takže se mi čas od času stane, že přijde člověk na další kurz s tím, že se moc neposunul. Mm-hmm. Ale jako nepovažuji to za svou chybu. Celá. To nejzajímavější ze zákulisí v Apexu najdeš na Instagramu Apexu a Stropcast. Nezapomeň nás sledovat. Samozřejmě je ten druhý faktor, že člověk, teda aspoň za mě ty kurzy, když ode mě odchází člověk, tak dostane domácí úkoly jenom na něm, jestli má tu motivaci vnitřní, je buď to splnit, nebo na sobě pracovat a opravdu se chce někam posunout. A je asi jedno, v jakém učení, ale vždycky se musíme myslet na to, jestli jsme vnitřně motivovaní k tomu dosáhnout nějakého cíle, někam se posunout. A je jedno, jestli to je o tom, že... správně zmáčknu spojkovou páčku anebo správně namáčknu vlastně ten závěr. Ne závěr. Jak se to jmenuje? Ne, vidět, že máš odmala ráda zbraně, že? Ne, to, přestáň. Ta pojmologie fakt jako jede dobře. Závěr? Ne závěr. No. Spouště to. Spouště, děkuju. Promiň, tak spoušť, no. Prostě. Dobře. Tak můžu tím... k tomu ještě něco? Ano, samozřejmě. Já těm lidem jako nedávám úkoly domácí. Prosím, nikdy. Zkus ukolovat lidi, co mají zbraně u sebe, že jo? To je takový to jako chápu, ten tenkej let. Ale po každém mém kurzu ty lidi dostávají prostě
seznam věcí nebo věcí těch tak probíraných technik. A to můžeš samozřejmě říct, jak chceš, že? Jestli to je domácí úkol, nebo to je seznam věcí, to je asi tak záleží na názvosloví. OK, jak chceš, to je vůbec jako jedno, protože domácí úkol znamená, že ty lidi musí něco dělat. Ne, tak to já po nich jako nechci. To je na nich. No takhle, proč jim dávám domácí úkol? No, my měli protože práci úkol je, že mají něco splnit. Ale to je jenom otázka úhlu pohledu. Ne, to není. Prostě znamená, to pojď dokončit myšlenku, já mám pro tebe připravený otázky. Super, děkuju. No, tak jsem jenom chtěl říct, že dostává jakoby seznam toho, co se dělalo, s krátkým popisem důležitých věcí, u kterých ty techniky. Takže když budu řešit úchop s tím člověkem, tak on potom doma dostane do mailu PDF, ve kterém má popsaný úchop, cokoliv, jo? Můžu to doříct tak bez úkolu. A je to takhle se vším. A nikdo si nedělá poznámky, nikdo na kurzu. Takže prostě to, co je. Já už o tom nebudu mluvit. Prostě to je začne s úkolem a nejde to ani dokončit ta myšlenka. Pojďme dál. Mám pro tebe připravený otázky. A ty určitě budeš jako vidět tohle. Ne, samozřejmě to si věděl už předtím. A ty jsi zmínil, že jsi viděl díl s Matějem Homolou. Ano. A na základě toho jsi mi napsal, hele, co jsou ty papír, co je ten papír, když si vezmeš do ruky a pak jako, to jako jsou nějaké otázky, to jsi mi neřekla. Tak jo. Mám pro tebe připravené otázky, jsou rozřazovací a znamená to, že si budeš muset vybrat ze dvou slov. Co je tobě bližší? Jo, a na konci je nějaká cena vítězství, ne? Na konci bude vítězství v tom, že natočíme tenhle ten podcast. Super, to neděláme teď, jo, dobře. Tak můžem potom. Na to jít? Můžem. Instagram versus realita. Realita. Indian versus Harley Davidson. Aj, Harley. Instruktor nebo žák? Instruktor. Glock 17 nebo Glock 43? 17. Střílet nebo čistit zbraň? Střílet. Střelnice tunelová nebo venkovní? Venkovní. Útvar rychlého nasazení anebo 601. Skupina speciálních sil? Už odmítnout odpovědět. Proč? Protože to je taky let pro mě. Zaprý, jako instruktora. Ne, mám tam kamarády na obou těch útvarech a nechci porovnávat dva elitní útvary, kdy každý má úplně jiný zaměření. Mm-hmm. Oba jsou jakoby špička ve svých oborech, urna je protiteroristický útvar, 601 jsou speciální síly, každý trošku jinou práci, trošku, jako, byť se ve spoustě věcí dělají stejně spoustu věcí, a taktiky můžou být podobné, ale prostě zaměření jiný, účel jiný. Neporovnám, nechci. Tak tím pádem nemusíš, ale co by sis vybral ty, kde by si chtěl víc působit? Víc působit, kdybych někam chtěl nastoupit? Uh-huh. Učko, urnu. Uh-huh. Sorry, Ondro. Motorka nebo auto? Auto. Jasně, podcast o motorkách. Teď se jdeš jako omluvit mě, ne? Ne, tak jako teď v tenhle oběd auto, teď nemám ještě motorku. Tak když skončíš v 18 a pak jezdíš autem, tak je prostě logická volba auto. Ale ty jsi i instruktor, mě jsi to zmiňoval, že jsi byl instruktor i na auta. Ano, dělal jsem i řízení, no. Defenzivní, jasně. Mm-hmm. Pro jeden útvar služby. Bylo to tak, že jsi chtěl třeba potom to překlenout do toho nějakého svýho koníčku a chtěl by si jezdit autem rychle? Rally? Ne, nechci jezdit rychle autem. Ne? To už mám za sebou. Dobře. Naučit se střílet přes YouTube anebo realita? Realita, no. Protože s tím se setkáváme. Spousta lidí, když se koukne na YouTube, tak je nejlepší motorkář na celém světě, je nejlepší střelec. Mm-hmm. Je to člověk, který dokáže postavit z prdu kuličku, jak se řekne. To neznám, dobrý. A tak dále, takže radši realita než... Vždycky realita. Pokud na to jako kouká někdo, kdo tohle zvažuje, že se bude učit z YouTube, tak i když umí anglicky, což často jsem zjistil, že někteří lidi zkouknou video, nepochopí kontext, nechci říkat, že neumí anglicky, prostě nepochopí ani kontext a pak to někde vydávají ideálně na sítích, protože to je jednodušší, než jako říkat to někomu do očí, kdo o tom ještě něco ví, tak to vydává jako za svou pravdu. Nebo to třeba takhle učí dál. Vždycky je dobrý si najít někoho, s kým se o tom dá bavit. Ať to je jakýkoliv instruktor, každý musí někdo jiný, ale s někým, kdo si říká, hele, proč by se to dělalo takhle, nebo proč, jaký to dává smysl. A hlavně na co já trénuju. Já třeba mám kurzy zaměřený na obranu střelu, vyloženě na nějaký kritický incident. Když se dostanu fakt do průšvihu a nejsem běhavej, že můj případ už fakt dojde na nejhorší a budu bojovat o život, tak abych z toho vyvázl živej. Někdo chce třeba trénovat taktiku jako malých jednotek a chce jako běhat po lese s puškou, podobné věci, ať každý jakoby se zaměří na co chce. Jo, jestli se někdo chystá na válku, tak to bude trošičku malinko jiný, než když chci zbraň nosit denně u sebe a být schopný se bránit. Tak tam bude trošičku jako jiný postup v některých věcech. Technika střelecká zůstává stejná.
Takže když se naučí někdo dobře základ, tak jako taktická aplikace pak trošku jako jiná liga ještě. Airsoft. Díky za otázku. Airsoft nebo paintball? Airsoft. Hrál jsi někdy airsoft? Ne. Ani, prosím, paintball. Co? Ani paintball. My jsme měli FX-y. FX se tomu říká. FX Munition, což jsou jakoby značkovací munice do zbraní. To jakoby, to není to ostrá zbraň. To nedokážu posoudit tím, že jsem nahrál paintball, ale někdy, když ta střela přemrzne třeba a někdo to neví, tak se nerozpadne tak, jak by měla a bolí to s tím dost. Ale člověk má pak velkou motivaci se nechovat jako hrdině, zbytečně. Mm-hmm. Co by sis představil? Víc podnikat a žít tady v České republice nebo podnikat v zahraničí? Se všema aspektama, které k tomu přicházejí a v porovnání. Já si neumím ve svým branži představit moc jako podnikání venku, protože třeba zákon o zbraních v Čechách si myslím, že jako je dobře postavený a ještě nám pořád umožňuje nosit, držet zbraně, použít je třeba jako k obraně svý a chodit si střílet jako ve sportu. Na západ od nás si myslím, že ten zákon jako zdaleka tak benevolentní není a není úplně jednoduchý mít zbraň, nebo to třeba není možný vůbec. Takže podnikat jako střelecký instruktor v zemi, kde nemůžou mít lidi zbraně, jako zní sice jako super nápad, ale moc člověk nevydělá, bych řekl. Jak je to z hlediska získání zbrojního průkazu tady v České republice? Vlastně tohleto téma je taky fajn otevřít, protože spousta lidí to má jako sen. Já jsem jeden z nich. Jednou bych chtěla mít zbroják. Jak těžký je toho dosáhnout? No těžký. To je o motivaci toho člověka. Jako úplně těžký to není, pokud se na to připravím jako na všechno. Že jo? Takže je potřeba se naučit jako zákon. Protože se začíná ta zkouška sama, se stává ze tří částí. Tam test jakoby ze zákona, testují otázky, pak je praktická část, kde je manipulace, rozborka, zborka, bezpečná manipulace se zbraní a poslední část je praktická, kde potřebuji něco trefit. No, takže je potřeba se na to připravit. Mm-hmm. Jako na zákon určitě, to je fakt se to naučit, vysedět si to. Praktická část se dá naučit. Já to teda prosím pěkně nedělám, kdyby to tak obecně nejenom jako fakt po známosti vyloženě, tak praktickou, protože mě to moc jako nebaví, tady ty základy úplný. A pak ta samotná střelecká je jako jednoduchá. Když člověk půjde párkrát na střelnici, tak to dá. O to se nebojím. Jen to, že udělám zbroják, neznamená, že jako jsem třeba schopnej cokoliv jiného s tou zbraň dělat. Jo. Pro mě to je startovní čára, že mi to jakoby z hlediska zákona dává možnost si tu zbraň pořídit, nějak s ní nakládat, ale měl by to pro mě být startovní bod k tomu, že to zní jako, že někoho nutím si najít instruktora, ale rozhodně fakt najít si někoho schopného, minimálně do začátku, než se budu učit sám z YouTube a udělám si jako víc špatných návyků než dobrých a pak to někdo složitě předělává, protože to je vždycky horší. A najít si instruktora, třeba aspoň na pár lekcí s ním zajít na střelnici a nechat si poradit. Aspoň v těch základních technikách, jaký úchop, jak se míří, jak se spouští. A pak ať si jde každý svou cestou. A základ jako ještě bezpečnost, že jo. Co mohu říct jako první, že bez toho jako se nehnu nikam. Vždycky je vidět na střelnici, když člověk přijde, tak stačí vlastně se podívat na ostatní střílející jako chviličku, jak s tou zbraní manipulují. To je pravda. V ten moment vím, jestli to je totální manták s prominutím a je nebezpečný všem, anebo jestli ten člověk něco umí. A nezajímá mě, jestli v ten moment nastřílí, protože můžeme mít všichni špatný den. To se může stát, že někdo prostě ten den má plnou hlavu svých věcí a třeba netrefuje. Ten to nesoudím. Ale když někdo manipuluje se zbraní jako nebezpečně, tak i kdyby střílel samý desítky, tak to pro mě není člověk, který s tou zbraní má nějak nakládat. Jo, ještě když ji potom nosím u sebe, manipuluji s ní doma, můžu ji použít jakoby venku, když se dostanu fakt do nějaký krizový situace. Je potřeba, aby ten člověk byl fakt jako najetý v tom, co dělá. Takže to znamená jakoby být si jistý v té rutině, když to tak vezmu. A mít to zautomatizovaný, rozhodně. Ale stále mít vlastně kontrolu sám nad sebou a i ty automatické kroky nějakým způsobem neustále mapovat. Je to samé vlastně i na motorce. Protože ve chvíli, kdy já nebudu mít ty základy a nebudu mít krásně jako vypilovaný, tak já sice jsem schopná se někam posunout, ale vždycky mě budou limitovat a nebudu v komfortní zóně. V zatáčce, když tam bude nějaký
riziko a bude tam riziko právě štěrku, kamení, tak vlastně moje reakce můžou být o to víc jako sekundově i omezený a ochuzený i citlivostí vlastně na těch brzdových páčkách, na spojce, na reakci vlastně pohybu těla, na reakci očí a kor jako třeba u té střelby, já tam vnímám velmi zásadní to, jakým způsobem já koordinačně pohybuju s tím celým tělem a zároveň nějakým způsobem se dívám, mířím a mapuju svoje okolí, koukám se kolem sebe a tak dále. Ono je na tomhle všem jako celým nejdůležitější se do té situace jako nedostat. Mm-hmm. Jo, tak jsme se bavili o té situační pozornosti. S tím je dneska trošku problém. Já to jako na kurzech učím a snažím se to. Teď děláme i jeden, který bude vyloženě základy osobní bezpečnosti, kde tohle se jako bude řešit hodně. Protože lidi, když už se to tady někde zmiňuje, tak se řekne situační pozornost, kontext, blabla a teď si máte všímat toho, co je okolo vás, tam ty rády dá, tím končíme. Jo. No a ono je to jako celý trošku složitější, je to docela komplexní problematika. Jo. Jasně, že to je nějaký jako kontinuální vyhodnocování toho, co se děje okolo mě, ale taky to má různý roviny. Že jo. Jako osobní rovinu, jako jak já působím na svoje okolí. Já přece, když jdu do nějakého prostředí, tak musím řešit za prvý svoji výbavu, co u sebe můžu mít, nebo co jsem schopný jakoby vlastně schovat, aniž bych budil pozornost. Někdy to není úplně jednoduchý a jak jsem oblečený, jak se chovám a teda teda. Druhá může být jakoby kulturní stránka. Teď se můžeme dostat k cestování, že jo? Pokud pojedu do muslimské země, tak by bylo asi dobrý, abych viděl jako nějaký jemný niance. Teď pro chlapa jednodušší třeba v oblíkání, pro ženskou už to může být často tenkej let, třeba v arabských zemích nebo kdekoliv, kde jsou muslimové ve větší míře. Takže tím pádem Francie. Jo. Jasně. Gestikulace může být jiná, jiný jsou zvyky při vyjednávání a podobných věcech a při nějakém handrkování se na tržištích, ale může stačit strašně málo, že urazím vlastně někoho a může to zbytečně jako eskalovat konflikt, do kterého jsem se jako nemusel dostat. Mm-hmm. Tak celý o tom prostě. Takže víceméně jako zmapovat a předcházet si, nebo zmapovat si tam, kam vlastně jedu. Do jaké země, co si ve sebou vezmu, to taky. To by bylo dobrý, no. Ale jako nevím, jestli to úplně lidi dělají. Teď se vracíme zpátky k pravidlu 5P, že? Mm-hmm. A no, že když si to jako naplánuju, tak jako pravděpodobně můžu omezit šanci na ten posraný průběh. To ještě dovolený většinou nechci, ale kdo to dělá, že reálně. Mm-hmm. Ale minimálně trošku nějaký zvyk v té zemi může být v době, kdy tam jedu a nemusím to vědět, třeba nesledu zprávy. A můžou tam být nějaký nepokoje nebo něco, já se můžu přimotat k věcem, jako do kterých jako se třeba motat nechci, kdybych o tom věděl, tak tu oblast vynechám nebo něco podobného. Jsou to jako jasné věci každému, ale že jo, nikdo je moc nedělá, tak. Mm-hmm. Když už se dostaneme k tomu v vozovkách posranému průběhu, a opravdu to 5P nám nějakým způsobem nepomáhá. Jako, že by to nevyšlo náhodou. Když to jako fakt jako náhodou nevíde. Ale je to o tom, že třeba sedíme na té motorce, dostáváme se do cizí země, může to být v dnešní době nejlépe třeba Rumunsko, Černá Hora, já nevím, cokoliv další, Srbsko, když to tak vezmeme na tady tu stranu. A spousta z nás tam chceme cestovat, vezmeme si, to je jedno, jestli Super Adventure, cestovní motorku 1290 Esko, nebo GSO, nebo jakýkoliv prostě cestovní enduro, můžeme být i na háč, to je jedno. Nabalíme ty věci a vlastně do té výbavy si dáme, dobře, troje trenky, dvoje trička a tím končím. To je soupis? Ale samozřejmě spousta, nebo aspoň já, když cestuju, tak přemýšlím nad tím, co se teoreticky v té zemi může dít a stát a co budu potřebovat. Budu vědět, že potřebuju telefon. Ale samozřejmě budu vědět, že potřebuju i mapu v dnešní době, protože ne, ten signál nemusí být úplně všude. Kdo z cestovatel nebo z lidí, kteří se takhle vydají do zahraničí, by mě zajímalo, kdo berete mapu. Jo, to by mě zajímalo. Takhle a... mladší generace, kdo prosím víte, co je mapa? Aha, jsem mladší generace a vím to. Jo. Dobrý? Jo, sedí. Ne, setkal jsem se s tím, že lidi jako koukají, když se bavím třeba na kurz na auto a součást toho je jakoby výbava, co je dobrý v tom autě mít. Mm-hmm. A když zmíní člověk mapu, tak jsou lidi dneska, kteří jako koukají, o čem se to bavíme. To, že ji nezorientují k severu, to už to jako neřeším, to už jako jiný level, ale vůbec jako najít. Dřív se jezdil normálně podle mapy, to si ještě pamatujeme, že já asi. Já si pamatuju, ano. No a dneska všichni používáme Waze a podobně. Akorát... Ale že v tuhle chvíli narážíme na to, že nemusíme mít GPS lokátor, respektive jako signál jako takovej. No, a to je jedno, se telefonní nebo GPS-kovej. V tu chvíli nemusíme mít ani baterku v tom telefonu. Může nám kdekoliv jako
skapat, když to řeknu, ale nemusím mít nabíjení přes USB, slot v motocyklu a tak dále. A vlastně to už si nemusíme, v tu chvíli, kdy se nám stane jakýkoliv riziko, a to je jedno, jestli spadneme na té motorce, nebo se dostaneme do místa, kde opravdu tohleto, já nevím, jsou toulaví psi, nebo je porucha motocyklu, tak v tu chvíli si neumíme ani přivolat pomoc, vzhledem k tomu, že ani nevíme, kde jsme. No, co k tomu říct, jako je to tak? Ale já bych rád, to není ani tolik o té výbavě, jo? Tu, ať se každý skládá podle sebe, podle svého vědomí a svědomí. Mně vždycky přijde důležitý, že jediný, co má člověk pořád sebou, je jako hlava. Takže znalosti, které můžu jako nabít a které si sebou můžu vzít, tak mi často můžou pomoct v situaci, kde já nemám vybavení a prostě můžu improvizovat. Mm-hmm. A ať je to první pomoc nebo něco podobného, tak se dá často. No ale když jako nic nevím, teď spolíhám na ty technologie na 100%, ve spoustě oblastí v životě to taky. Tak v momentě, kdy se to pokazí a věci mají tendenci se kazit, kdy nejmí potřebu, tak co s tím potom? Jakože? S tím naprosto souhlasím, proto je jako vždycky lepší se vzdělávat a posouvat v těch svých jako odvětvích, který se samozřejmě chci zajímat a chci se tam posunout. Ale ve chvíli, kdy ještě k tomu potřebuji materiální zázemí, zabezpečení, tak vlastně můžu předcházet už jenom tady těm posraným průběhům, že si vezmu powerbanku. Jasně. Že se mu powerbanku, že se mu čelovku sebou, protože nikdy nevím, v kolik budu potřebovat hledat bivak, nebo budu potřebovat hledat nějaký třeba hotel. Lékárničku. Že si vezmu dvě SIM karty a že si nevezmu jenom jednu. Že se mu vezmu i náhradní klíč od té motorky, protože ten jeden samozřejmě může kdekoliv ztratit. A že si vezmu i nějaký jako základní oblečení a to si můžu vzít malou péřovku a samozřejmě suchý ponožky, protože být jako v mokrém oblečení není úplně vlastně komfortní. Ale jsou to takové malé věci, které nás dokážou, anebo KPZka, že jo, takové to základní, jako i první pomoc, cokoliv, prostě mít u sebe něco, abych předcházela posranému průběhu v tom smyslu, že budu mít sebou černý uhlí. Jo? No. Nebo nějaký takový základní věci, aby mě to oddálilo třeba tu krizi. Určitě, no. A máš nějaké doporučení, co ty bys vzal a zbalil, ačkoliv necestuješ na motorce, ale máš ty zkušenosti, jak vlastně přežít v nějakém terénu, v neočekávaných situacích s minimem věcí? Vzal bych si kompas malý. Kompas? Tak na flíkový malý, já ho teda nosím u sebe. Dva ne? No jeden je v hodinkách a druhý je v tašce klasický. Protože ty hodinky jsou na baterku, že jo, baterka může odejít, nebo to prostě klekne, je to technika, jako že když to člověk nemí potřebuje. Kompas bych si vzal, už jako nosíme standardně, ale to zase záleží, kam člověk jede, jo? Ne vždycky je to jako úplně legální ten už, který se tady běžně nosí, ten one hand. Lékárničku bych si vzal, to je pro mě úplný gro, a vzal bych si tlačítkový telefon druhý. Takový ten úplně levný, který vydrží nabitý 14 dní a nechal bych ho vyplay prostě někde. Nikdo mi to neukradne, kdo o to stojí, jo. Je tam druhá simka a když mi iPhone jako za 3-5 spadne někde jako na kámen, a tak mám vymalováno na zbytek dovolený, jo. A nejsem úplně v komfortní situaci. To ale předpokládá taky, že v těch telefonech mám uložený čísla, které se mi můžou hodit, jo. Třeba jako na velvyslanectví nebo na ambasádu českou jako v té zemi, a takový základní věci bych si tam jako dal, protože nikdy nevím, do čeho se dostanu a kdy budu chtít zavolat jako na tu ambasádu, tak mi zachraňte zadek, jo. Protože kdo jiný. Tohle je třeba jako velmi důležitá informace a já si donedávna bych asi nad tím tak nepřemýšlela, protože jsem byla i schopná, nebo jsem schopná sednout sama na motorku a odjet kamkoliv. Třeba 2018 jsem odjížděla takhle Slovinsko a dolů a vlastně jsem jela jenom podle své hlavy orientace, buzoly a tahle cesta se mi líbila. Nabalala jsem si ty základní věci, které jsem uznala za vhodný, protože jsem měla ty zkušenosti přespávat třeba někde v lese nebo dělat si bivaky. Takže vlastně jako ty základní znalosti byly, ale v té chvíli, když už jsem tam byla a nějaký právě tyhle věci, co se týkalo vlastně těch posraných situací, tak já jsem na základě toho začala přemýšlet, že teď by se mi hodilo tohle. A teď by se mi tohle. Samozřejmě je to ve vývoji a v čase, ale na základě toho je dobrý mít i tenhle ten podcast a návod o tom, že vlastně potřebuju tlačítkový telefon a potřebuju tam mít základní čísla. Hodí se to, no. Ne, minimálně to, že já, když jsem žila na Gran Canárii a vlastně tím, že tam dělám svoje kurzy a učím, tak tam já jsem si přišla na to, že když mi někdo právě ukradne toho iPhona a opravdu se mi vloupe do toho bytu, kde já jsem a já ztratím telefon, tak v tu chvíli jako v cizí zemi, španělsky mluvící, teď samozřejmě jako nevycucáš si to z prstu, jasně, protože na policii španělský nemluví anglicky. Cestovní doklady tam, kde jsou potřeba, že? Ano. To je jakoby, ten tlačítkáč dneska nikdo nečorne, to prostě to se ukrade snad ani v Africe jako už. Takže no, to si myslím, že jako důležitý nad tím přemýšlet primárně. To vybavení se bude lišit podle země, to asi
asi něco. Ale tak samozřejmě si... tu lékárničku si můžeme zbalit poměrně dost jednoduše a mít tam standardní věci. Co tvý lékárničce třeba je? V mý lékárničce jsou důležité věci. Ano. Ale vozím turniket, což je škrtidlo, jakoby rychlý, pak vozím tlakový bubas a pak věci už takové jako drobnosti, jako jsou rukavice, gumové nůžky a fakt jako náplasti primárně. Protože jako nejvíc ty lékárničky já vždycky použiju náplast. No. Máš tě aspoň s obrázkama? Mám štěstí, jo, jo, dětský vozím. Ne, dělám si sradu, nevozím dětský, ale tam fakt u té první pomoci je hrozně o to, jakou mám znalost. Mm-hmm. A čím víc jich mám, tím menší mi stačí jakoby lékárna. Není to jako takhle doslova, ale když potřebuji se zbalit minimalisticky na motorku a jsem schopný mít nějaký jako penzum informací a vidět třeba, jak se dá improvizovaně třeba zaškrtit nebo něco při vážné nehodě nebo něco podobného. Dokážeš to nahradit oblečením čímkoliv dalším? Jo, pásek se dá zatavit, klackem se to dá zaškrtit, jako radidlem, jo, spousta věcí, ale když ty znalosti nemám, tak mi vlastně nepomůže medic batok za 3 pětky, protože já stejně nevím, co ty věci jako znamenají, na co mi jsou. Jo, takže jako super, že někdo má fakt... Znám lidi, co vozí v autě velký medic batohy, ale to jsou fakt medici. To jsou kluci, kteří ví, že se můžou dostat jako do prušu a jsou ochotní pomoct a mají tam vybavení, se kterým umí jako zacházet. Ale když budu běžný člověk, který ho to nezajímá, a fakt těch lidí jako hrozně moc, bohužel, zjišťuju, který vůbec nemají jako přehled o tom a ani neví jako základy vůbec, tak taky není jako k ničemu ten batoh vůbec. To mi se stejně zhroutí většinou na tom místě. No. To je pravda. To prosím, aspoň zavolejte záchranku. Ne, tak tam je i super, že vlastně musím přemýšlet, s kým na ten trip pojedu. Nebo jestli si zvolím samozřejmě sama. Jedna věc, ale samozřejmě chce to koule a chce to mít velkou znalost. Nicméně, když si zvolím, že to chci opravdu s někým sdílet, tak vybrat si správného parťáka, protože přece jenom, když mě se stane něco, tak on se o ně bude starat. Chci mít vedle sebe parťáka, který se neumí postarat? Nemá ty základní znalosti? Asi úplně nechci, že? Tuším, že ne. Takže vlastně i zvolit to, nejenom vybavení, ale zvolit i s kým já tam vlastně jedu. To rozhodně. Tak to je vždycky zásadní, ale i průběh jakoby v té náladě dobrý. Když si vezmu někoho, kdo se za 2 dny začne hroutit, protože prostě prší nebo nevím, není něco podle průběhu, který má, je očekávaný, zase očekávání, že je výborný, tak se pak ten člověk hroutí, no tak já se s ním tam budu jako otravovat, jo. Tak to je, a on stačí jako ve větší partě jeden takovýhle člověk a zabije to dovolenou všem, že jo. Což nevím, jako to typuju, jenom takhle to se mi nikdy nestalo, ale... Ať začneš cestovat na tom Harley. Ale začnu cestovat na Harley. Tak si to rychle rozmyslíš, že půjdeš do cestovního Endura, tak to je v pořádku. No, teda nevím, jak jsem na tom Harley dneska, ale já jsem měl kamaráda, co Harley měl a ty jejich tripy nebývaly úplně dlouhý. Často skončili v kopci. Něco jako Ducati. No, tak to je jako Alfa, že když to převedeme na auto, to prostě jezdí super, ale akorát v pondělí. Ne, samozřejmě. Jedeme dál. Život v utajení nebo bez utajení? Který je lepší? Který by si zvolil? Teďka. Bez utajení. Jasně daná cesta, anebo toulání se? Jasně daná cesta. Děkujeme všem našim podporovatelům na Patreonu. Pokud chceš sledovat naše podcasty s předstihem a bez reklam a zároveň nepřijít o bonusové rozhovory, podpoř nás na Patreonu i ty. Úplatky nebo korektnost? Korektnost. Lež nebo pravda? Pravda. Být bez peněz se zážitky, anebo mít peníze bez zážitku? Mít peníze a zážitky, no tak. To tam není ty navíce, ne? Proč jsou 3 možnosti vůbec, to je fér, tak asi, no, tak bez peněz a zážitky, jo. Dobrý, já jsem čekala. A pak vydělat peníze. Jo? No to jakože sinusoidě. Ne, mně přijde, že to je jako dost podmíněný, jakože bez peněz ty zážitky je dobrý, po haluzi, ale dlouhodobě to jde spíš s penězma. Si třeba dělat radost a mít ty zážitky, tak tím neříkám, že je špatně položená otázka. Promiň, ale... OK. Dobře. Holka na motorce nebo kluk na motorce? Holka na motorce. Ale... Já to už jsi zvolil, nebo ještě? Ne, to byla jako otázka na moji orientaci, jako, nebo jsem to špatně pochopil. Jestli na motorce vidíš spíš kluka nebo i holku? No jako potkávám spíš kluky, já si mě ptá, myslím, že se ptáš, co bych si zvolil já, jako jestli kluka nebo to jsem, co říkám, aha. Víš, jako hetero nebo ne, nic. Může být dál klidně. Tak nepochopil jsem otázku. No. Podcastový díl s Matějem Homolou anebo s Davidem Cipriánem? Hej, no s Matějem Homolou, protože vohnou ti, ale kačírek byl jako boží, to bylo vtipný, takže no tak pro mě je tak dost vyrovnaný. Zvol si. Matěj Homola. Díky. Clarkson nebo Hammond? Clarkson. Top Gear nebo Top Gun? Top Gear. Pobřežní hlídka nebo Knight Rider?
Knight Rider. Knight Rider. Starý. Co? Už jsi zvolil? Knight Rider jsem říkal. Pamela Anderson nebo Madonna? Pamela Anderson. Soutěživý nebo je mi to jedno? Je mi to jedno. Staré Porsche 911 nebo Shelby Mustang? Porsche 911. Introvert nebo extrovert? Introvert. Pohodář nebo nervák? Tak mezi dneska už. Aha. Ne, asi cholerik trošku, ale to nikdy není jako čistý, že? Takže tak už ne, tolik nervák dneska. Takže cholerik? No, kdysi. Jak se to spojuje se zbraněma? To je v pohodě. Jo? Mhm. To se ti neděje se zbraněma, když děláš něco, co máš rád, nejsi cholerik. A kdy se ti teda stává, že jsi cholerik? Když mě někdo vytočí. A lidská blbost mě občas dokáže. To znám. Přinasrat, no, tak to... Bohužel v české Luzích a Hájích to znám moc často. Já teď vlastně přemýšlím, jestli jsem cholerika, nebo jestli mě jenom nevytáčí ta blbost lidská, ale tak to může být. Holky nebo motorky? Holky. Blondýna nebo bruneta? Blondýna. Balit holky na motorku nebo nepřiznávat, že jsem motorkář? Kdyby náhodou se ti to stalo, tak... Jako tak na Harley asi nikoho nezbalíš, ne? Tak... Ne. Za otázku se, no, tak, takže bez komentáře, prosím. Hodný kluk nebo zlobivý kluk? Hodný. Chlebíčky, chlast, sex nebo rock'n'roll? Sex. Jsme se dostali do finále. To je finále? Ne, myslím v otázku. Jo, takhle, já jsem říkal, to bylo rychlý. Probrali jsme stalking, probrali jsme kyberšikanu jako takovou. Mm-hmm. Myslím si, že i by bylo fajn to ještě možná zmínit, ale ať si v tom najde každý, co chce a vybere. A já jenom za sebe apel, nepřihlížejte tomu. Pak jsme se bavili o nějaké prevenci. Napadá tě k tady tomu ještě nějaké doporučení, které by si měl, a co se týká bezpečnosti jako takový? A jedno, jestli to jsou motorky, jestli jsme na sociálních sítích, jestli jsme v soukromí, jestli jsme na veřejnosti, osobní a tak dále. Napadá ti něco ještě, co bychom mohli zmínit? Hele, fakt ten zdravý rozum zmiňovaný, aby lidi jako aplikovali to. Ono to zní fakt úplně jako jednoduše, ale často to tam prostě chybí. A pak druhá, když už se něco děje, tak se nesnažte s tím poradit jako úplně sami. Protože to může jakoby pak končit s tím, že se stane něco blbýho a nikdo o tom neví, akorát to je celý. Mm-hmm. Když to v okolí může kromě podpory ještě prostě pomoct. Ať už je to psychická podpora, nebo jakoby dokáže v případě stalkingu třeba někam doprovodit, něco podobného. A on je každý stalker, bude asi úplně hrdina, aby třeba se motal už mezi víc lidí. Jo. No ne, mně to často přijde, že ty lidi jsou takový hrdinové třeba na sítích nebo v internetovém prostoru obecně jako virtuálním, ale potom jakoby v kontaktu face to face to není takový, takže když už tam budu mít nějaký doprovod, tak mi to přijde, že to ty šance snižuje, mm-hmm. že se něco pokazí. Ale víceméně takový ten apel, nebuďte na to sami a řekněte si rozhodně, o pomoc. Rozhodně, a když už to fakt, ještě docela důležitý za mě jako věřit trošku šestýmu smyslu. Jo? V momentě, kdy prostě někde cítím, že to tam smrdí, tak to tam pravděpodobně smrdí a jdu z toho pryč. Jo, že fakt tomu věřte, ta amygdala vzadu, jako ten ještě jako pramozek tam funguje docela dobře a ty signály vnímáme, ale už jsme často tak odpojení od všeho, že máme tendenci to přehlídnout a jakože dobrý, a co je to za blbost, tak na to bych si dával pozor, no, a trošku bych tomu věřil. Když přijdu na nějaký místo, kde mám pocit, že se to může jakoby nějak poklenit, bo mi tam prostě není dobře, no, tak tam nezůstávám v takových místech, kam můžu být. To máš velkou pravdu, já jsem si teďka uvědomila vlastně, jak jsem cestovala Francie, Španělsko, Monako, teďka přes ty svátky na motorce, tak jsem se byla projít v Avignonu, což jako nechci jako spochybňovat město, místo a tak dále, ale dostala jsem se do jednoho místa, který pro mě bylo nádherný, co se týká výhledu, krásné přírody a bylo to centrum města, ale přesně jsem cítila, že tam nemám být v tu chvíli, protože najednou se kolem mě se začaly sešrocovat místní a mužského samozřejmě pokolení, noví místní a začaly se mnou i bavit. Takže v tu chvíli já jsem věděla, že se potřebuji odtamtud co nejrychleji dostat a dostat se mezi lidi a ne přesně tady tu komunitu. Rozumím. Takže to děkuji, že zmiňuješ, protože to je hodně důležitý a důležitý i to vnímat to svoje okolí, nemít jenom ty AirPody se stlumením zvuku okolního, ale vlastně vnímat, že nepotřebuji koukat non-stop do telefonu, ale musím vnímat, kudy jdu, na jaké straně jdu a jestli jsou tam dveře třeba v ulicích a vlastně být obezřetný, a to ne jako paranoidní, ale být obezřetný kolem toho, co se kolem mě děje. Jo, když už jsem na takovém místě, tak je třeba dobrý občas si zkusit takovou hru, jako co by kdyby. Co bych dělal, kdyby se teď jako všechno pokazilo. Že? A jako ta vizualizace,
mi může fakt pomoct v momentě, kdyby se něco dělo, mm-hmm. tak je jako pro mě jednodušší a přirozenější to jako udělat. Než když zůstanu překvapený, jako jo, přesně to, co zmiňuješ, sedí, že jo, dneska zase situační pozornost, nikdo nekouká okolo sebe, člověk přijde na zastávku MHD, ne, že bych to dělal úplně často, ale když už se mi to povede, tak tam jako přijdu a teď všichni dělají tohle. A jak je jako pro mě těžký, když toho člověka ne jakoby okrást, ale kdybych mu chtěl ublížit nebo cokoliv, jak je těžký přijít k někomu, dát mu nůž na krk a říct naval prachy. A už jako toho moc neudělám, nebo jako udělám, ale ne, bez zkušenosti, bez znalosti, jako těžko a i tak se snažím jako těžko prostě dělat. Tak proč? Přitom, kdybych koukal dopředu, dokolo a teď viděl, že ke mně jde týpek, jakoby kapuce, je tma, já jsem sám na zastávce, borec má ruce v kapsách a na ně nevidím, co v nich má, tak odsud můžu jít pryč? Já tam nemusím zůstat. Takový ty řeči, jakože jo, budeme bojovat, protože když zdrhneš, tak to je srabský. OK, hrdinu jsou plný hřbitovy, no. Jako vždycky nejlepší fight je ten, kterým se dokáže člověk vyhnout. Takže pokud z toho můžu zmizet zavčas, bez ztráty kytičky, tak prostě jdu. To je jedna věc, jako potlačit ego, to je jedno. A druhá věc pak, že se může stát, že nemůžu odejít, protože tam mám třeba děti a nezvládnu to. Pak ten moment už jako není cesta. Jako ale jak to záleží samozřejmě na vyhodnocení té situace daný. Rozumě. A okolních vlivů. Nebo ale třeba i když vidím, že už se ta riziková situace jako blíží, může to eskalovat, nebo potenciálně může být. Ale i když z toho nemůžu utíct nebo odejít, tak můžu jakoby se připravit. Vím o tom a už pak jako reaguju. Že? Uh-huh. Na to situační pozornost, ten cyklus, tak Amici tomu říkají udalup, jako observe, orient, decide, act. Jakoby, že to prostě pozoruju kontinuálně. V momentě, kdy vidím, že někde něco může jinak, jak se začnu orientovat tím směrem. Když se z toho vyloupne jako hrozba pro mě, tak se potřebuji rozhodnout. A jestli to je boj, nebo to je útěk, to jako není jako lepší, horší. V momentě, kdy chci utíct, tak prostě uteču, když mám tu možnost. No a pak už musím jednat. V momentě, kdy to přejde přes tu hranu, tak jako nemůžu čekat úplně, co bude. Teď nikoho nenavádím, abyste mlátili lidi první, prosím, pěkně to ne. Ale jo, ale to jako není nutný čekat na první. Pokud vidím, že ke mně někdo jde s nožem a já mám šanci na to jako reagovat dřív, tak na to reaguju. Jako, že? Proč přece k sobě nepustím, že jo, ideálně. Vzpomněl jednu historku, to jedno. No, máš nějaký historky z natáčení, z vyprávění? Něco, co bys nám mohla takhle pustit do éteru? Samozřejmě, když mi řekneš, ne, nemám, tak chvilku budu ještě otravovat, ale asi to budu respektovat vzhledem k tvé tohle nebylo jako pracovnímu zaměření. No, to se mi stalo jednou, kej příběh veselý. Byli jsme s kamarádem na pivku, on byl u mě tehdy, kde jsem bydlel ve městě. Jsme večer na pivu pokecali, byl to kolega s chodou okolností bývalý. No, on ještě slouží dneska, to jedno. A že jsme pokecáme, dobrý, já jsem šel na záchod, přišel jsem na záchod, tam byl nějaký kluk. A já nevím, proč, jak jsem z malý vesnice, asi jak mám tendenci lidi zdravit. Jo. Takže jsem přišel a říkám, dobrý večer, a teď jsem se chtěl jako vyčurat a borec ukončil činnost, vytáhl kudlu na mě. A já, aha, já jsem neznal, v životě jsem ho neviděl. Říkám, ježiš, co jsem to jako provedl, tak nic, tak jsem se zapnul poklopet, že? Říkám, co se děje? Ty jsi policajt, veď, vy po mě jdete. A já, ne, co blbneš? Asi lůd mají vychcet, jako. Ne, vy po mě jdete, mě tady už týden já o vás vím. A já, ty krása, magor, že jo, totální. Já doufám, že se nedívá teď, ale... No tak takhle nějak jsme 5 minut komunikovali na téma, že on mě pobodá a já, že nechci, tak... Takže diplomacie ne, vlastně. No jasně, vždycky je potřeba to ukecat. Na záchodě, když jsi si stihl zavřít... Akorát občas jako vlítnou hovna do větráku, že jo? Takže když už jsem ho ukecal a vypadalo to, že jsme kámoši a půjdem na panáka... Tak přišel další někdo. Jo, jasně. A ten kamarád, se kterým jsem tam byl, měl pocit, že už jsem tam dlouho, jako, že jo? Takže přišel, viděl situaci, kdy se schovává nůž a říká tomu klukovi, hej, co děláš, my jsme policajti. A já, tak dík. Takže to jako totálně zabil, kudla byla znova v ruce a vyjednávání začalo znova, jako, ale od nuly. A už to nebylo tak jednoduchý, no. Ale nakonec naznal, že když nás poborák si nepomůže. Že jste tak... dva, bylo by tam moc krve, nebo? Ne, že by ho zavřeli pak doopravdy, tak jako šel si po svým, no. Takže jste ho ukeceli vlastně? No, ten kámoš moc ne, ale... Ten mi do toho trošku hodil vidle do toho procesu, bych řekl, tak jako, ale no, stalo se už, je to znám. Snaží se víceméně takových situací vyjít diplomaticky, než vždycky, nějakým útokem? Vždycky. Pokud to trošku jde, tak se snažím, jako pokud... Dokud je vzdálenost k tomu, že se o tom dá mluvit a ten člověk jako naskočí na tu notu, že se pojď si o tom povídá, co se děje, tak je to vždycky jako lepší ukecat. To mě jako, jako většinou vyšlo. Ne, vždycky je lepší se povídat s těma lidma, ale často se zjistí, že tam je nějaké nedorozumění nebo něco, nebo se to dá deeskalovat nějakýma prostě kecama, anebo jsou tam jako spouštěče, nebo ne spouštěče, nějaké takové techniky, které když už jako teče do bod, tak se dají použít se slušnou mírou pravděpodobnosti, že to vyjde. Mm-hmm. Typu, když
někde jdu, někoho strčím, okamžitě z toho začíná konflikt, teď tě tady zabiju, tak začít dělat, že jsem ožralý táta, kterýmu se narodil ten den dítě a slavím a hrozně jsem to přehnal a strašně se omlouvám. Dobrý. Kdo zmlátí jako tátu od dítěte, že ho čerstvýho. To už je fakt magora, to je pak jedno. Jakože. Tak ale ještě to nějaký návod pro ženskou. Máma, co jde zrovna sporodit. A trošku to přepálila. Ne, tak no, to mě pro ženskou. Já jako nežiju ve světě, kdyby chlap napadal ženskou, jo? Takže pro mě je těžký si tohle vůbec představit, že někdo by byl schopný zmlátit ženskou. Takže jako těžko s návodem, no. Jako ženská se bude bránit chlapovi vždycky hůř. Tam je jako potřeba si s tím pomoct nějakým asi technickým prostředkem. Byt ukecávat to může stejně úplně. Ale předpokládám, že pokud je chlap, který je rozhodnutý ublížit ženě, tak to jako nebude tak snadný jako mezi dvouma chlapama, který se zájemně třeba nebo se dostanou do toho stavu víceméně náhodou třeba. Nebo blbým řízením osudu nějakým. Ty ženy bych řekl, že ten chlap už je jako víc cílevědomý. Že pokud se rozhodne, že teď ti tady ublížím, no tak si zatím jako trošku víc půjde. A pak je jako na místě fakt mít u sebe něco, co může pomoct. Co by to bylo? Záleží na situaci, ale obecně za mě doporučení je pepřák, jakoby nějaký malej, ideálně tekutá střela, abych nemusel jako řešit, jestli to je odkud kam fouká vítr a jestli jsem blízko daleko, co si kdesi. Protože v rámci jakoby stresové situace to tělo začne fungovat trošku v jiném režimu. A úplně moc dobře nefungují tyhle ty úvahy už. Jo? Takže tělo jako dělá většinou to, co má takový jako naučený ten skill. Takže jako fakt vytáhnout a stříká dobrý, ale jako řešit u toho, jestli stojím po větru proti větru, nemusí být vždycky úplně jednoduchý. Mm-hmm. A jestli někdo má jinak, tak se jako omlouvám samozřejmě, tak třeba to nezvládám já, že jo. Ale ta tekutá střela funguje stejně, když si člověk párkrát vyzkouší, tak i dobře trefuje. Účinek je stejný, nalepí se to na obličeje, funguje to a nikomu tím neubližou. Mm-hmm. Není to prostě věc, která ten člověk se prostě umě za půl hodiny v obličeji a hotovo 20. Odcházíme všichni win-win. Když to už třeba teleskopický obušek, tomu jsme říkali blbcotlouk, jo? To je, když už se to jako odevře a musí se to použít, tak ten druhý už je fakt blbec. A tak ten už jako může způsobit zranění, že? Celkem vážný. No, už se s ním moc neumí. Takže jako pepřák nebo osobní alarm aspoň. Takový malý jako přívěsek na klíček, který když se zmáčkne, tak to začne houkat na hlad hrozně. A to může už samo o sobě odradit, že jo. Dostáváme se k závěru oficiálního dílu, ale my spolu samozřejmě natočíme ještě ten bonusový, na kterým na tebe mám nějaké otázky. I co se týká mé osobní bezpečnosti a to ze strany i sociálních sítí, abychom dokázali i nalákat naše diváky na Patreon. Já tam zkusím poodkrýt, ačkoliv je to pro mě velmi těžké téma, tak poodkrýt, co se vlastně jako děje, a respektive nějaký návod, protože by se s tím teoreticky mohli jako zosobnit i ostatní lidi, možná se jim to děje taky na sítích. Tak návod od tebe, jak s tím v vozovkách bojovat, pracovat a nenechat si věci jenom sám pro sebe, sama pro sebe. Ale závěrem tě chci poprosit, Peťo, jestli nám řekneš nějaké věci, co tě napadají, nebo vzkaz divákům. V jakém smyslu? K motorkám? Teď si vyber, co chceš, jestli je to obrana, stalking, kyberšikana, nebo se to motorky, nebo je to osobní obrana, nebo se to jsou zbraně. Je to na tobě. Probrali jsme hodně témat. No ne, tak ať budete dělat cokoliv, to mi teď napadá, nevím proč, a budete si něco učit, tak toho zkuste vynechat ego, prosím pěkně, hlavně pro chlapy, protože to je fakt jako problém každého učebního procesu, když tam někdo vnese jako fakt ego, typu, co ty mi tady budeš říkat, zabije to úplně všechno, je to ve všech oblastech, teď nemluvím jen o střílení, zkuste s tím bude trošku pracovat, ať je prostě jednodušší práce pro všechny, co se vás budou snažit něco naučit, no. Obrovské, děkuju. To jsem není ráda, že jsi to zmínil. Děkuju, že jsme mohli natočit takhle unikátní vlastně díl. Já děkuju. Protože přece jenom jako spojení motorky a zbraně. Možná tam děkuju. Někdo nemá propojení, ale já ho tam vidím. Takže děkuju, že jsme mohli natočit a mohla jsem tě stáhnout to jisté informace, o které tě stáhnu samozřejmě i v bonusovém díle. A taky děkuju. Výborně. Vážení diváci, děkuji, že nás sledujete. Prosím, že nám píšete tady pod to video na různé otázky, které jsme na vás měli, anebo jenom jako jakýkoliv komentáře. Ale zároveň děkuji, že sdílete tyhle ty díly, že vám jsou inspirací a třeba i nějakým edukačním návodem, jak co dělat. Mějte se krásně, jdem natočit bonusový díl a těším se, že se znovu vidíme. Mějte se, čaute. Můžu jít někomu rozbít hubu? Setkávám se s tím, že skrz sociální sítě je na mě vyvíjen tlak, co se týká psaní nenávistných statusů.
protože jim to přijde třeba do jistý míry jako vtipný, aha, a teď se skupinově všichni zasmějem. Tam není ten dopad samozřejmě na toho druhého člověka, je to vůbec nezajímá. Se možná tímto bonusovým divákům omlouvám, ale že to není takový jako usměvavý bonus, jako standardně bývá. Až nejsme vtipní. Aha. A nejsme vtipní, ale že jsme se dostali vlastně na rovinu nějaký vážnosti. Super. A ty zbraně byly prosím pěkně všechny zkontrolovaný předem, jo? Jenom by jako tady došlo k nějaký výuce, že je něco nabitýho.